No jak to máš, kámo, s holkama teď? A ona pak za mnou přišla, byla ožralá už a tohle nějaký oslavě a říká mi, ty ses hrozně změnil, protože to je jak drogy, ty čísla, prostě jsou jak drogy. Já mám plán, jedu podle plánu, borec vstane ráno, řekne si, no točím vlog. Já jsem kdysi nabízel jednomu hejterovi, no mé prachy za to, ať přijde a dá se mnou rozhovor. Ale spíš jako tam jsem se cítil, kámo, nejvíc. To jsem si fakt říkal, já jsem bowler. Čau, tady Dave, vítám vás u dalšího dílu podcastu Kdo to může říct, protože Kdo to může říct teďko je slogan, který tady člověk po mé pravici skutečně jako, jak to říct, dodržuje v tom, že je to za mě jedna z nejvýraznějších tváří aktuálního českého YouTube. Abych byl přesnej. K dnešnímu dni je to 242 000 subscriberů, je to fitness YouTuber a hlavně i kolega z Gym Beamu, Lišák. Čau, kámo. Kámo, to bylo hrozně hezký, to jsem vůbec nečekal. Ty vole, víš to vůbec, kolik máš subscriberů, kámo, jsi fakt velký už? Tuším, jakože... Kámo, vím, že se blížíme 250 000. no. Ten kámo poslední půl rok byl jako ostrej. Jak jsme se dali dohromady s tím Vláďou, tak to začalo strašně jako střílet všechno a tam to udělalo hodně, no. Já si pamatuju, že jak dlouho se dělal prvních 1000 subs? Prvních 1000 subs, dobrý, tak 3 roky, tenkrát ještě. No, protože já jsem začal v roce 2012 a to bylo jenom skateový content, že jsem nahrával skateový triky a tam jsem právě nazbíral nějaký 2-3 tisíce. No to si říkal, kámo, takže ty už natáčíš ty vole 12 let. No, dejme tomu, ale posledních 6 let jakoby je to takový ten jako YouTube styl, jakože vlogy a už jsem začal mluvit na kameru a tak, takže dejme tomu 6 let jako aktivně, předtím to byla taková... jakože jsem to použil jako Instagram. No jasně, no. Já jsem kámo dělal první asi rok, nebo rok a půl jsem dělal 1000. A teď jsem si na to vzpomněl, když minulý rok nějaký konci mi naskočilo za měsíc 30 000 odběratelů. Ne? Tyjo, to je neskutečný. No, to jsme tam točili taky ty virální videa hodně, že jo. Takže to udělalo dost. Ale pomohlo mi to jako, doteď se to drží hezky, takže to. Ať kámo, ty vole, ty taky. Jako přestaň mi tady čechrat peří, vole, já se budu červenat, ale ty vole, pejsanet, kolik máš ty už máš 170, 180, ne? Blížíme se ke 180, vidíš, no, chci hitnout 200. A co se mi jako líbí, že se jako vzájemně motivujeme, že už jsme se potkali, dejme tomu poprvé třeba roka půl, 2 roky zpátky a od té doby si pamatuju, že jsi byl takový jako můj motor, že jsem viděl, že jak ti to funguje, že děláme dost podobný obsah a říkal jsem si, ty ten Lišák jede, chci taky jet, že se pozitivně jako ovlivňujeme navzájem. Mě takhle kámo Kuba na začátku, že jo, Angel mě takhle hrozně jako hnal. A doteďka vlastně jako je prostě pro mě motivace a to je důležitý, kámo, mít takhle někoho, kdy třeba s ním to bylo tak, že on vždycky něco udělal a já jsem věděl, ty vole, je to real, není to tak těžký a najednou boom a seš tam. Takže je to důležitý, no. Já bych se chtěl, Lišáku, ale vrátit úplně na začátek, protože já v tomto podcastu chci vždycky jako lidem ukazovat, že to není o tom, jako že teďko se ti daří, máš skoro 250 subscriberů, předpokládám, jsou z toho super peníze, žiješ krásný život a pro spoustu lidí jsi podle mě vzorem, že jo, dneska. To si budeme povídat. Já si myslím, že určitě. Ty jo, nevím, je skromňák, tyhle. Ne, ale tak tyhle, tak víš co, taky, já nevím, mě to jako víš co, furt jsme stejný lidi, víš co, že jsme lidi to píšou, ale mě to furt přijde absurdní. Jako jak mi to přišlo na začátku, jak doteď mi to přijde stejně absurdní. Mně to přijde taky absurdní. Já jsem se dneska pouštěl totiž tvoje první video. Čau, já jsem Lišák a vítám tě u svého úplně prvního YouTubeového videa. Kámo, skvělý. Kámo, já jsem vypadal jak palec u nohy. Brácho, fakt, já se nikdy nesmím oholit. To je v hajzlu, kámo, to je v hajzlu. Jako musím říct, že vůbec ti slušej, Odporný. No viděl jsem první video, byla to přeměna, fitness přeměna, protože ty jsi jako hned nastoupil jako na vlnu fitness, jako contentu, že jo? Popiš nám ty začátky, jako no já jsem vůbec kdy ty jsi vlastně rozhodl, že hele, jdu na internet. Ty vole, já jsem vůbec nechtěl jako být YouTuber nebo něco, já jsem prostě chtěl natáčet přípravu na závody akorát. Víš, jakože prostě jsem si řekl, že to lidi bude bavit a napadlo mě to vlastně, když mi moje první holka, zdravím Simonu, zdravíme. Pusinka Ládínek, pusinka. Tak ty vole, ona mi dala GoPro. Jo, kameru k Vánocům, 4, kámo, GoPro, ještě si pamatuju, Silver, myslím, to je jedno. Byla Silver a Black Edition, no, ne? Byly tak Silver. A ona prostě, ty vole, byla studentka, stejně jako já, neměli jsme prachy, ona chodila na brigády, kámo, dala mi takovouhle kameru, to bylo hrozně hezký. To je dobrý, no. Jo, a já říkám, ty vole, tak já budu natáčet. A ona, no tak to snad ne. Tak jsme se rozešli. Tak proč jí sakra dávala? Co já ne, kámo, ne, jako, to trochu přeháním, ale ona vždycky neměla ráda, když jako jsem nějak jako bych vystupoval, nebo tak mi to přišlo, bych jako vystupoval
z té bubliny, víš, nebo jako dělal něco nestandardního, ona byl vždycky taková víc konzervativní holka, zlatá. Miloval jsem jí všechno, ale taková konzervativní hodně, v tom jsme byli rozdílný. A nevím, já jsem nějak říkal, že jsem jí chtěl, já jsem v té době dělal freestyle, že jo, snowboarding. I kempy jsem jezdil a tak dále, tak asi na to. A prostě jsem si řekl, že to nějak začnu natáčet, jakoby přípravu na závody, protože jsem si řekl, že to prostě hecnu, že hrál jsem americký fotbal dlouho, cvičil jsem, říkám, hele, nějaký motor novej hnací. No a začal jsem natáčet přípravu, která jakoby nikoho nezajímala, no. Co jsem chápal, tam bylo třeba 300 lidí na videu. Někoho to zajímat muselo. Jo, ale... To je hrozně ošemetný, že myslím si, že kvůli tomuhle, co ty teďko říkáš, skončí spousta lidí. I ty moje triky zajímalo jenom 300 lidí. Jasně, ale kámo, představ si ty zasraných 300 lidí tady v té místnosti. Ani by se sem nevešli. Víš, jako... A kámo, to jsem třeba teďka přemýšlel, že kámoš, teďka jak jsme byli na formulích, tak jsem mě ptal jakoby na zhlídnutí na storíčku, ne? A on, jako kolik tam mám, já jsem říkal, já nevím, třeba to se to pohybuje jakože od 100 třeba do 150. A on jako 1000, říkám, no a on, kámo, to je třeba prostě 8 O2 aren. A když si představíš, že 8 O2 aren se kouká na cokoliv ty hodíš každý den na storíčko, tak to je úplně takový, jsem si řekl, krávo, to bych si měl rozmýšlet, co tam dávám, ale jebu na to. No, takže ostrý. No a tak jsem začal vlastně nějak natáčet a pak jsem se na to vysral. Pak jsem nenatáčel. Skončila příprava a já jsem už nenatáčel. Já jsem měl třeba, já nevím, těch 1000 subs možná, nebo něco takového. Já jsem natáčel hrozně nepravidelně. A pak vlastně v roce 2017 jsme se s Kubou skrz Jim Beam potkali na jednom expu a Kuba mi říkal, že už se tím jako full time živí. Říkám, jak je to možný? Tak mi to vysvětlil a říká, hele, kámo, ty nezavřeš hubu, tak zkus taky natáčet, vole, to by aspoň nedojdou slova, víš co? Říkám, to zkusím. A tam jsem si řekl, že zkusím prostě rok pravidelně natáčet a ty vole, vyšlo to, no. Tam jsem udělal nějakých třeba 10 000 subs a od té doby natáčím nějak pravidelně, no. Takže to je 6 let, 7, už to bude. 7 let. Ty kokos. To je masakra, mně to přijde jako včera, kdy já koukám na YouTube a koukám na toho Kubu, který ho znám ze školy, který, já jsem s ním nechodil teda do třídy, ale jako byli jsme spolu, měli jsme tak on je kolik? On je o 15 let starší než ty? Kámo, kežby, o 1 rok jenom. On je o rok a půl mladší než já. To je masakr. A já si ho pamatuju z té školy, kdy on chodil jako po chodbě, neřekl ani slovo nikomu, když jsme spolu hráli basket s Kubou, tak taky to byl... Jo, zasmáli jsme se něčemu, ale jako nenavazoval vůbec konverzaci. A on se hodně rozmluvil, viď? Teď už jo. Za poslední 3 roky třeba. Je tam fakt velký progres, podle mě. Jako, jo, i jakoby mimo kameru prostě fakt jako se s ním dávno pokecat. Že už má prostě větší sebevědomí, podle mě, víš, a tak, že on snad říkal, on to i a celkově je takový jako větší, že jo? No, jako to se moc nezdá, ale ne, kámo, já vždycky ho nevidím, třeba měsíc. A prostě vím, že je velký a on přijde a já, ty kámo, ty jsi prostě, kámo, zmrt obrovský, kámo, úplně mi to vadí, ty vole. Obrovský, to je strašný. No ale kámo, to si přesně pamatuju ten moment, protože to byla přesně éra 2017, si říkal, kdy on začal tvořit a já ho znal prostě jako no mé face to face. A ty už si tvořil pravidelně? Nepravidelně, právě to byla taková ta skateová éra, kdy jako já jsem využíval YouTube jako Instagram a pak přišel Instagram a dával jsem skateový klipy na Instagram. Tím pádem YouTube šel stranou. A když jsem tohleto viděl, tak furt jsem měl toho brouka v hlavě, že jo, že bych taky strašně chtěl. Pak Max, že ho začal natáčet. Takže vlastně tebe taky do jistý míry namotivoval Kuba. Kuba a Max. Hustý. To byly 2 lidi. A vlastně i ty, protože ty už si taky vlastně začal tvořit a já mám pocit, že já jsem začal nějaký první vlog v době, kdy ty si udělal to zlomový video mimo fitness. To s těma holkama na náplavce. To má dneska kolik views, přes 1 milion? To je furt nejvíc schlídnutý video, to má podle mě 1,75 milionu. Ty vole, skoro 2 miliony views. Což dneska už prostě, kámo, je jako, hele, třeba na těch rande na slepo, i na těch Tinderech, tak je tam kolem 1 milionu, největší má podle mě 1,3 milionu. Což na YouTube je úplně extrém. A kámo, extrém. podle mě už to nejde vejš, jako v Čechách, udělat video, který bude mít víc. I co jsme tučeli s klukama z Gunpointu, že se poperte. Kdyby nebyl TikTok a Instagram, jo, tak ano, to by to mohlo mít klidně 10 milionů views, ale ta pozornost se tříští na více sítí, no. No, ale hlavně jako... Jak jsme točili s klukama, to se poperte, že jo, s Gunpointem, tak první jsem šel, že jo, proti Nikosovi, to má jakých 1,6 a kámo, to fakt dlouho jelo, jakože ty edity, všechno, bylo tam obrovský, to s Vláďou taky to má nějaký 1,5 milionu, a takže si myslím, že to je jaký pomyslný strop tady, jako co jako jde dosáhnout na YouTube, no, k těm 2 milionům na nějakém videu. Pokud to není hudební klip, že jo, který si lidi pouštějí furt dokola. Ale je to takový motivující a demotivující zároveň, protože si říkáš, kámo, jako
kam to posunou, víš, jakože dneska už nezáleží na těch subs. Prostě vůbec se podívej na kanály, který mají 1 000 000 subs a mají 50 000 na videu, že jo. Takže, a což je super pro menší tvůrce, že jo, že jakoby furt můžeš mít obrovský dosahy i přesto, že nemáš obrovský subs. Že už jakoby vlastně ty velký tvůrce nejsou tak zvýhodněný. No, takže tak. Jsme spolu byli v Itálii. Tam to bylo fajn. Udělali jsme si pizzu na Polsku. Kamaráde. Dali jsme takovou lehkou kalbičku, maličkou. Lehkou, no. Maličkou. Teď to ještě tady dojíždíme. Máš nejlepší videoklip, kámo. Mám, no. Jak ty tam... To byla bomba. No, ty vole, zklamu tě, kámo. S čím? Zítra to jdu ostříhat. No. Kámo, Lucka už mě s tím bombarduje tak strašně dlouho, že půjdu zpátky na Eminema, no. Kámo, ale Sonic je, já nevím. Sonic je dobrý, no. Hodně. Ty vole, kámo, vydrž, ty budeš libovej s dlouhejma vlasama. Já jí to vysvětlím, já jí to volám večer. Tak to znělo divně, ale chápeš, jakoby... Tak si zavolám. Kámo, ty jsi byl hlavní hvězda mýho Instagramu tam, ty vole. To byl, no. Jak to je nejlepší, jak ty lidi, prostě. Oni mají mnohem lepší, oni jsou kolikrát, no, hele, třeba vymýšlím popisek, říkám, že to je dobrý, se mi povedlo. Kámo, a pak mi začnou posílat takový bomby ty lidi, že si říkám, ty oni jsou tak kreativní, kurva. A teď jsme dali fotku, že jo, Davida, ty vole, s tím haircutem. A dal jsem tam vedle tebe Sonika nebo něco a teď začaly chodit takový bomby, ty vole, a my jsme chcípali tam, ty vole. Eva Urbanová, doteď nevím, kdo to je. Já taky ne, ale sedělo to úplně skvěle. No hele, prosím tě, cvičíš ještě? Kámo, cvičím, no. Cvičím, ale je to takový, teďka poslední měsíc jsem, že byl doma, kámo, třeba týden prostě, takže se snažím tak nějak jako mezi tím. Ale hele, normálně na Bali jsem normálně cvičil. Ne, víš, proč se ptám? Protože já tě vnímám jako člověka, co dokázal fitness ukázat normálním lidem. To jsem tak nějak chtěl, no. Že ty jsi jako nešel přes takový ty velký, obrovský svaly, steroidy, dejme tomu i, protože nalíme si čistého vína, závodit v nějakém tom bodybuildingu bez toho prostě nejde. A... Záleží jak na jaký úrovni, že jo? Tak já jsem vyhrál i nějaký... Jaký je tvůj vlastně pohled na ty no, věci? Já jsem povyhrával nějaký závody tady na to je ta fakt ta nejnižší úroveň, co jako můžeš jít, že jo? To jsou tady prostě... Fyzik, ne? Nebo něco takového znamená? To ani nemyslím, to je jako kategorie, ale úroveň, že myslím, že to jsou mistrovství, nebo nějaký pohárovky, to je asi nejníž podle mě, pak máš mistrovství Čech a mistrovství republiky. Tak je vlastně nějaký ty pohárovky jsem vyhrál i v chlapech jako junior, kámo, já jsem měl třeba 70 kilo, o 15 kilo méně než teď. Ale ještě jako tam ještě tolik lidí nesypalo. Víš, že tehdy ještě jako se dali udělat hezký výsledky a hlavně se to strašně spopularizovalo, to fitness, takže kromě toho, že ty lidi začínají sypat dřív, tak hlavně je tam i mnohem víc talentů. Víš, že třeba David Hrončok, ten je neskutečný. Kámo, jsme s tím teďka měli podcast na náš Jim Beam Rest Day. On přišel, kámo, o 15 kilo těžší, ty vole, obří, ale on je fakt jako genetický talent na tohle. Takže u něj to chápu a on má i tu hlavu prostě, on proto žije, takže tam to chápu, ale já jsem třeba jako dovolím si říct, že tu disciplínu jsem měl fakt jako taky 100%, třeba 3-4 roky v kuse, jsem si každý den zapisoval jídlo, každý den, 3-4 roky prostě. Úplně přesně tip-top, jak jsem to měl nastavit, jak jsem podle toho jel, ale já na to prostě nemám genetiku. Já nemám genetiku na to být obrovský. Takže pro mě ta cesta jako mi nevedla tímhletím způsobem a vidím spoustu lidí, kteří to mají podobně, ale furt se snaží. A kámo, když je to box nebo hokej nebo něco, tak tam věřím, že si to jako můžeš do jistý míry vydřít. Ale tady prostě ne. Ty když máš ty úpony špatně, nebo prostě nejseš nemáš kostru takovou, nemáš dlouhý široký ty svaly, boky, tak malý přesně, záda, tak ty prostě nic neuděláš. Jo? A tam jsem se jako díky bohu těch třeba 6 let zpátky jako uvědomil, že to není ta cesta, kterou se můžu nebo chci vydávat, protože bych tam nemohl dosáhnout nějakých dobrých výsledků a že se vydám spíš jako jinou cestou, že začnu tvořit ten content a hlavně už jsem byl tak hluboko v tom fitness, že pak mi vlastně došlo, že je lepší to těm lidem podat jako stravitelnou formou a že většina lidí, kteří si ty informace o tom hledají, tak jsou běžní lidi a že jako spíš jsem se snažil cílit pak na masy, než jako se rozebírat do hloubky nějaký jedno konkrétní téma. Víš, že to kolikrát hodně vidím, že nějaký fitness youtuber, který už to dělá dlouho, tak už je tak hluboko v tom rabbit holeu, víš, že už kontradikuje vlastně to, co říká, jeden týden řekne tohle, pak tohle a už tam jsem se nechtěl dostávat. Takže
jsem to tak jako pozvolna převed na takový jakoby fitness, lifestyleový brand celý, ale prostě vždycky to odráží jako tu moji osobnost, víš, že já furt, když normálně mám, jako jsem v Praze, tak normálně prostě chodím pětkrát do týdne cvičit, kardio, prostě tréninky, ale už z toho nejsem tak posranej, že bych jako neodjel prostě třeba takhle, jak jsme byli, že jo, teďka s kámošem na formule, nebo že bych neletěl do Austrálie na 14 dní. Že chápu to tak, že už nejsem otrokem toho fitness, ale už to je nástroj pro to, aby mě to zlepšovalo život a ne, abych byl otrokem, že ty se strašně jednoduše, kámo, staneš otrokem toho. Chápu to tak, že teda priorita v tuhle chvíli je spíš YouTube a ta tvorba, než fitness jako takový. Jo, jasně, tak protože jako kdyby byla priorita fitness, tak bych se musel připravovat na nějaký závody nebo něco takového, ale nevím, priorita, kámo, tak já jsem i Ježišmarja, sorry, tak to je fópa, to jsem nezažil. To je v pohodě. A ti to vrátím. Další otázce. Že priorita, já jsem, že i vyhořel, což vlastně bylo na píču období, to jsem ještě, David se ze mě vždycky dělá protože jsem mistr delegace, jo. Prostě celou Itálii jsme nějak řešili jakoby náš přístup k té práci a on, že prostě jsem jako absolutní delegátor. A no prostě všechnu práci, kterou by mohl udělat sám, tak radši prostě deleguje na někoho jiného, i když mu to zabere víc času ta delegace, tak to stejně radši pošle někomu dalšímu. To nikdy nezabere víc času. Tak, nebo jako na začátku třeba jo, a teď když už máme ten tým, že jo, relativně velký, tak už to jako oni ví, co mají dělat, oni jsou šikovní. Johnny, že jo, který začíná jako můj kameraman, teď je jakoby manažer toho celého, takže on už jakoby spravuje on je má na starosti, takže já vlastně komunikuju jenom s ním, co je potřeba a to, ale tam jsem se dostal díky tomu vyhoření, že jo, protože jsem všechno dělal sám, kámo, prostě jsem natáčel, střihal, ty vole, připravoval se na závody, do toho jídlo, meal prep, prostě všechno. Což jako doteď nechápu, jak ta moje druhá přítelkyně Sára, s kterou jsem byl 4 roky, kámo, ta to měla fakt asi nejhorší, jako z těch holek, se kterými jsem byl, tak ta to měla úplně, protože to jsem byl v tom největším jako zápřahu a jako hustle grind módu a proto předtím jako už mě serou ty motivační koučové, jak jakoby ten grind a tak dále, protože ty když jakoby jenom grindíš, tak prostě schoříš, kámo, za chvilku jak papír. No a pak jsem se naučil tu delegaci a teď jakoby poslední rok se zaměřuju na žití života, kámo, to je super. To je bomba, kámo, žít život je super. Že ty jakoby vydřel jsem si už ty začátky sám, že kámo, prachy na to nemáš, že na začátku, musíš se naučit s těma programama na střihání, natáčet, vymýšlet, zkoušet a tak dále, ale pak, když už je tam možnost, tak je jakoby super žít i život, ty vole, jsem zjistil, jakoby, zažívat věci a je to fajn, no. Takže teď už je to mnohem snazší, než to bylo paradoxně na začátku. Ty začátky jsou prostě nejtěžší. Začátky jsou nejtěžší. A to sám víš, ne? To vím sám, no. Já se od tebe dost učím v rámci té delegace a furt ještě hodně věcí dělám zbytečně sám, aniž bych... Ale... I když to vím, že je to špatně, tak stejně mám rád tu kontrolu nad těma věcmi. Ono... To není tak, jako, že ze dne na den najednou budeš všechno delegovat, že jo? Ale už se to učím, no. Jako, že ale spoustu postupně věcí, třeba tenhle ten podcast, tak všichni se ptají, co dělá Vincent, tak pomáhá s podcastem, pomáhá mi Jirka. A upřímně hodně to bylo způsobený po tom, co my jsme se společně bavili. Že vlastně jsem jako zjistil, hele, fakt musím jako to posunout, no. Takže za to ti moc děkuju. Já jsem jenom rád, protože vím, že to jako předchází nějakému potenciálnímu problému právě jako s tím vyhořením nebo něco takového. A to je nejhorší, když ty ztratíš lásku k tomu, co jako vlastně si na začátku miloval nejvíc, že jo. To je děsivý, no. A pak prostě už to já jsem nechtěl dělat nic, já jsem nechtěl natáčet klienty, do toho jsem klienty ještě měl, že jo. Jo, fyzicky normálně. Ne, to už jsem měl normálně jako, ale coachingy, ale to mi zabralo prostě 2 dny z týdne, že jo, celý. Jo. A už to bylo jako... Teď je to fakt bomba, no, díky bohu. No ale když jsme třeba u nějakého toho grind módu a tak ty se na Instagramu jmenuješ Shredded Fox, což znamená, že jsi jako vysekaná liška. Vysekaná znamená, že máte málo procent tuku, že jo? A mě zajímá, jako když jako polevíš, jak změníš si Instagram, jakože už nebudeš shreddit? No brácho, teď úplně bych neřekl, že jsem jako nějak extrémně shreddit po Bali a po teďka tak našich... sixpack furt máš, ne? Jako jo, já měl sixpack, když jsem byl jako... To je díky bohu, jako to je geneticky daný, že jo, někomu se první zaleje břicho a tak já jsem měl 95 kg a furt jsem měl jako viditelně sixpack trochu. Ale teďka chci do toho šlápnout, já prostě potřebuji nějaký cíl, takže jsem si nastavil nějaký cíl, že jako chci do nějakého určitého data vysekat, dřív to byly závody, teď je to zrče. Je to cíl jako cíl, ale spíš jde o to, že prostě chci zase trošku stáhnout tuk. Já teďka jakých třeba 80,
teď budu mít třeba 4 a potřebuji mít tak 70, na 78,9 už mám hezkou formu, takže to stíhám akorát. Tak pojďme na to. Pojď taky? Já jsem chtěl totiž navázat, jako abys mi dal nějakou radu, protože já vlastně jako já si držím nějakou formu celoročně, občas mám sixpack na dobrém světle. Výborně, ty vole. Děkuju. Nicméně, co se týče sixpacku třeba, tak já ho mám občas na nějakým dobrým světle, občas ne. Ale řekl jsem si, že by mě hrozně zajímalo si prostě jako dát, víš, jak já miluji ty challenge, já tady běhám maratony a bůh ví co, a mám rád prostě jako přesně, že máš jako nějaký časový úsek, po který jako trénuješ na něco. A to jsem zjistil, že mě se jako hrozně baví. Je to o mnoho jednodušší všechno. No. Takže ty mi teďko dej pár rad, jak to teda udělat. A nebo i pro diváky, co chtějí prostě zhubnout, ale nechtějí prostě mít kvůli tomu nějaký zdravotní následky, tak jak to udělat. Ty moc dobře víš, já miluju sladký. Jak prostě udělat... Pamatuješ se, jak jsme měli jednou tuhle debatu? Jo. Já na lišáka. Hele, já bych taky chtěl jako někdy jako vysekat a jako mít málo jako procent tuku, ale já mám rád to sladký, nevíš, co mám dělat. A lišák se na mě tak jako podívala. Nejez ho. To bylo skvělý. Ale kámo, to je trošku takhle. Tak když to je jako, o tom bychom tady mohli 2 hodiny teďka mluvit, jo. Ale když to pojďme zkrátím, možná nějaký jako nejčastější chyby ve stravě za tebe. Extrémy. V první řadě úplně, jakoby takový ty přehnaný, když se někdo rozhodne, tak vyřadí najednou lepek, přestože k tomu nemá jako potřebu. A on něco zhubne, protože že jo, lepek, tak to máš v pečivu a tak dále, který je hodně bohatý na sacharidy, tím pádem ty snížíš kalorický příjem, jo, a najednou si řekneš, ty bez lepkáry je tam i šlape. Jo, vlastně takže to nejlepší, co může být. Jenže ono to vlastně je tím, že si snížil kalorický příjem. Alfa a omega, kalorie přijatý, kalorie vydaný. To znamená, že ty máš 2500 kalorií výdej a budeš jíst 2300, tak jsi 200 kalorií v deficitu a budeš hubnout, jo. Takže alfa, omega, základní stavební kámen, kalorický výdej, x energie. Druhý, co tam je rozložení těch makroživin, bílkoviny, sacharidy, tuky, jo, aby si prostě svaly, že jo, jsou tvořený z bílkovin, takže ty prostě potřebuješ přijímat dostatečné množství bílkovin, jo. Pak poměr sacharidů, tuku. Pojďme dát zdroje bílkovin. Tvoje nejoblíbenější třeba. Maso, určitě, vajíčka, klasika, jako žádný... Tak je takový basic jako v tomhletom. Maso, vajíčka, sýry, mám rád cottage, večer si dám třeba 2 cottage, do toho si hodím vajíčko, nebo jako udělaný vajíčko a trošku rajčátek a posolím a tak dále. A když nestíháte z běžné stravy, kupujte proteiny na gymbeam.cz, slovej kód LUU5 nebo? Fox 5. Let's go. Kámo, jsem chtěl říct lišák, piju vůbec. Tyhle, to byl product placement úplně dobrý, jako, že... Dobrý. Ale je to tak, jako jo, protein prostě... kámo, je to ti hrozně ulehčí, když potřebuješ jíst hodně. Ale abychom se k tomu v rychlosti vrátili, takže tohleto makroživiny a pak najít si dietu, nebo já nemám rád to slovo dieta, prostě stravovací systém, u kterého člověk vydrží co nejdýl, protože udržitelnost je prostě klíčová, když chceš dlouhodobě progresovat. Takže proto nejsem zastánce žádných extrémních diet, jako je prostě keto nebo něco takového. Někomu to může fungovat, já to chápu. Já říkám, já osobně mám nejlepší zkušenosti s tím, že když prostě je to mně přirozená strava a jedeš ten systém 80-20. 80% clean jídla, 20% každý den si můžeš dát, na co ty máš chuť, tím pádem ty mentálně jako uspokojíš ty svoje chutě, protože furt se řeší jenom jakoby energetická nebo jako živiny v jídle a jestli je, to už se zase budeme dostávat, ale hrozně do těch, do bych tady mohl 3 hodiny mluvit. No, takže prostě tohle, abych to tady jakoby uzavřel, ale... No prostě z 80% jíst jako čistý jídlo, clean, což by mohlo znamenat to, že prostě je to nesmažený jídlo, není tam žádný cukr prostě extra přidaný. Tak. Kvalitní zdroje, ať to jsou kvalitní zdroje živin a 20% si prostě můžeš dát co chceš, ale furt se musíš vyjít do toho kalorického svého limitu, dle tvýho cíle. Ale ještě jedna důležitá věc, že když ti jde o nějakou jako estetickou postavu, tak silový trénink prostě. Silový trénink blízko nebo do selhání. A to jsou taky jako, když to načrtnem, tak to jsou taky základní kameny. Ono to je mnohem jednodušší, než se lidi myslí. Víš, že vlastně lidi to hrozně... no, je to prostě energie přijatá. Kámo, vesměs, když jde o hubnutí, je smíň, více hejbej. Jo, dneska je to hrozně jako zapeklitý, lidi z toho dělají jako raketovou vědu a vesměs to není zas tak náročný, když chce člověk opravdu jenom zhubnout.
Co chci ještě jakoby říct, že za mě hrozně pomohlo, ty si teda to vzal docela do extrému a mě si to 4 roky si říkal kalorie, že jsi to zapisoval a tak dál. Ale já bych to doma doporučil každému z vás, aspoň třeba na měsíc nebo na 2 měsíce, protože já jsem si to právě vyzkoušel ještě v době, když mi bylo, nevím, 16, 17, kalorický tabulky obyčejný. A víš potom, kolik co má. Přesně, a já teďko vidím jídlo a prostě vím, kolik to má a vím, kolik si můžu dovolit. Jo, prostě když si vezmu neapolskou pizzu, tak už rovnou vím, že jsem úplně v prdeli. Víš, jako. Ale zase jako tam je to takový úholek, že jsem měl spoustu klientek, který se dostali do tohohle začarovaného kruhu, že jednou začali, viděli výsledky a pak oni na to jídlo už koukají jenom skrz jako nutriční hodnoty. Palivo prostě. No právě, že jenom skrz jako nutriční hodnoty, ale já tomu říkám, že to jídlo by mělo mít i emoční hodnotu. Víš, že když ty máš něco fakt rád, kámo, žiješ na tomhle světě jenom jednou, seš tady, víš co. A to už jsou pak takový extrémy, že to jsem byl stejně jako já, že už si nedáš nic mimo ten jídelníček. I když vlastně to nemá žádný damage, neudělá, když to děláš rozumně, že jo. Takže určitě bych jako to doporučil taky, ať lidi mají jako nějaký minimálně přehled o tom, kolik co má, ale pozor s tím, ať nespadnete do té spirály, víš, že už jenom řeším, když se podívám na jídlo, kolik to má kalorií, kolik to má bílkovin a tak dále. Že to jako, zvlášť pro holky, může být jako průser, no. Jo, tak moc děkujem za cenný rady. 500. Jak jsi říkal, počkej, co to bylo? Jose, no. Jose jsem dostal. A ještě máš tam jako něco, co si myslíš, že je jakoby nejčastější chyba ve stravě jako takový. Jsou to třeba jako z mýho pohledu, co si myslím já nesnáším jakoby pít kalorie. Když teďko si třeba dáváme pivko, ale to máme, ať se tady trošku líp rozmluvíme, že jo? Ale třeba co se týče jakoby slazených nějakých nápojů limonád, já vždycky si dám zero variantu. Taky. A vím, že ty taky. Vždycky jsme spolu na jídle, tak vždycky zero kola. Jo. A naučil jsem to i spoustu, hele, jeden můj kamarád. Protože tady, to bych chtěl klidně vysvětlit o tebe, že ty se v tom jako možná vyznáš i víc než já, že hodně lidí jako demonizuje takový ty umělý sladidla a takhle. Ale vlastně, když si to srovnáš potom s tou normální kolou, kde je prostě hromada cukru, tak je to podle mě lepší, ne? Já jsem na tohle točil i sérii na TikToku kdysi. Já jsem to zaznamenal, ale to měl jako obrovský úspěch, kde jsme rozebírali jako nutriční složení, že právě jsem vzal třeba Coca-Colu, jedno z prvních videí, Coca-Colu klasickou a Coca-Colu Zero. A já už se nepamatuju přesně, ale myslím si, že tam bylo 160 gramů cukru prostě ve flašce Coca-Coly oproti 0 cukru v Coca-Cole Zero. A rozjela se tam jako neskutečná válka v komentářích, kdy lidi demonizují právě ty umělý sladidla. Přičemž to zase to se rozjel jako neskutečný boj potom, kdy i ostatní tvůrci se do toho pustili a teď začali citovat nějaký studie, jenže kámo, číst ve studiích je hrozně náročná věc. Jo. Ty nemáš studie, nevypadá tak, že ty máš vlastně nějaký problém a dole ti napíšou takhle výsledek. Je to správně. Ale ty máš prostě takový conclusion, jo, a ty si z toho musíš vyvodit. A ty když neumíš číst ve studiích, tak ty si z toho vyvodíš to, co jako ty chceš, teoreticky. Když chceš najít něco špatného, tak najdeš to špatný. A naopak. Tak, ale já jsem vždycky říkal, jako základem pitného režimu by prostě měla být voda. Při tréninku piju vodu, ráno piju vodu, ale prostě k obědu si dám, jsem taky přišel s kolou Zero. Nic se ti nestane. Nic se ti nestane a za mě je 100krát lepší dát si tamhle, jak mám půlitrovku Coly Zero, než kdybych si dal půlitrovku klasický Coca-Coly. Jo, a to, protože spoustě lidem stačí, když mají problémy jako s hubnutím a nejde jim to, tak spoustě lidem stačí na začátku jenom vyřadit sladký pití. Jo, a když kam jsou lidi, kteří vypijou prostě 2litrovku klasický Coly nebo Spriteu denně a prostě přijmou 150 gramů cukru. A kámo, když si vezmeš 150 gramů cukru, to prostě nepřijmeš jako přirozeně, že jo? No. Takže to stačí a ty už prostě o nějakých, to je krát 4, prostě 600 kalorií snížíš svůj denní příjem. Takže to a jenom to stačí k tomu, že najednou začneš hubnout. No jasně, jsi na 2,4, že jo. A to, co jsem vždycky s klientama, že třeba když
to některý chtěli fakt jako dotáhnout na hezkou formu, že už prostě, protože to nejde bez hladu, když chceš jako vysekat, fakt jako vysekat, tak prostě budeš mít hlad. Jo, to nejde bez toho. A oni, že prostě mají velký chutě na sladký, říkám, ale dej si prostě zkusit dát skleničku Cola Zero. Mně to vždycky pomáhalo. To je super, že právě já jsem si prošel těma přípravama, takže už těm klientům pak jako vím, jak jim je přesně, víš, že nejsem jenom teoretik prostě, a že jsem prostě fakt měl jako minimum tuku. Takže vím, jak je to s energií a dopředu je varu, když ti fakt jako hodně vysekat. Říkám, kámo, budeš se cítit na hovno. Ty se nemůžeš cítit dobře, když máš prostě 5% tuku. Ty kámo, jdu do toho teda. Akorát je to nebezpečný, protože teďko to natáčíme, vyjde to za 14 dní a na Zrčep musím... času, kamaráde. My máme měsíc a 2 týdny, 6 týdnů. 6 týdnů, což mi zhruba to se dělá, dá, ne? To mi dá, já to budu tak kilo za týden, to bude trošku kousavý, ale... No víš, co je nebezpečný? Že my jsme si to tady teďko odplácli a pak, vole, na Zrče budou na sebe koukat a tak co je to dobrý, není to dobrý? Když tak vystřídem, vole. Nemusíme mít žílu na břiše, aspoň jednu. Aspoň jednu žílu na břiše. To zvládnem. Ale chci to hecnout, já jsem to nikdy neskusil, jakože si jako utáhnout nějak jako dietu, vždycky jsem jako jedl nějak jako systematicky tak, abych jako se cítil dobře a tak, nějak vypadal, ale jakože bych chtěl vyloženě jako stáhnout víc jako toho. Já jsem se na tom, v tomhletom jsem se nejvíc našel, jakoby těch systémů, říkám už dlouho, že jo, tohle to řeším a zkoušel jsem na sobě strašně moc jako různých přístupů k té stravě. A vždycky, když chci stáhnout, tak mi nejvíc funguje prostě ten intermittent fasting, ale nejedu to nějak striktně, ale že prostě nesnídám, kámo, budu ráno cvičit nebo makám a pak jdu cvičit a prostě až po tréninku si dám to jídlo, třeba prostě ve 2 si dám jídlo, dám si větší oběd, že jo, pak si dám nějaký snack a pak si dám prostě večeři, jo. Okay. Takže to většinou ve 3 jídlech to jim, no. Já musím snídat, protože bych ho steklej. To zase jakoby, já si budu muset akorát upřít spíš ty svoje obří kalorické jídla, protože já prostě jakoby jim třeba 3 dny dobře a pak tam napálím obrovskou neapolskou pizzu. Kamo, ale ty máš, jako ty vypadáš, vole, dobře? Jako k čemu? Co je tvůj cíl? Jako? Já si jenom zkusit. Jo. Mě jde o tu challenge. Jo. Jako, že já nechci a ty máš hlavně obří jídej, že jo? Já takhle nechci jako dlouhodobě vypadat nebo tak, ale vždycky jsem si chtěl zkusit jako utáhnout si nějak dietu, jak budu vypadat a jak si říká, zkusit se má všechno. No, jasně, no. A prostě když mi bude na hovno, tak ti zavolám prostě. Jo, kámo, není problém. Když prostě budu mít fakt tu chuť na to tiramisu, tak prostě ti zavolám, řeknu. Ještě jedna věc doporučuju. No. Nekupovat si ty věci vůbec domů. Protože ty, když to nemáš doma, tak seš... Hele, lidský mozek je od přirození, vole. Je přirozeně prostě línej, aby udělal co nejmíň a měl z toho co nejvíc, jo. A ty, když máš doma ve skříni prostě chipsy a máš rád chipsy, tak si je večer dáš. Ale když je tam nemáš, kámo, a musíš jít do obchodu a je 10 večer, tak si řekneš, to seru spát. Tak radši šáneš po nějaký zero variantě, co mají zrovna doma třeba, nebo něčem. Nebo se na to vysereš a než spát, že jo, prostě. Je to spíš to. Je to lepší, no. To mám rád tyhle ty challenge, tak do toho jdu. Takže... Super, tak se na to připijem tady pivem. si na to připijem. Pecka. No, takže, no. Hele, ty jsi vždycky na YouTube měl veřejný vztahy. Já jsem zavnímal teda 2. Dva jsem zavnímal. Udělal bys to znova, že bys si teďko našel holku? Protože vlastně jakoby já tady tě nějak konfrontuju, ale já to mám jako veřejný s Ludskou, že? A tak to není konfrontace, já jenom vím, že už bych to nechtěl. Protože já když jsem jako na to koukal, tak třeba ty videa se Štěpánkou, kámo, tak polovina z nich měla přes 500 000 views. No lidi to mají rádi. Lidi to mají rádi a věřím tomu, že ty jsi trošku nachytal na takovou tu smyčku toho, že jsi věděl, že to funguje, tak logicky si určitě, začal hele, to víc, jako přirozeně, když vidíš, že nějaký content jede, tak ho chceš dělat, že jo. Jenže je to... Dává to podle mě hrozný tlak jako na ten vztah, nebo takhle to vnímám já, že to dává jako hrozný tlak na ten vztah. Vztah se do jistý míry stane prací, náplní tvojí práce, že jo. Když to máš založený jenom na couple contentu. Je vlastně představ si, že my máme rádi to, co děláme, do jistý míry to prostě naplňuje nějak to naše touhu, naše ego, že jo, a všechno. A když se rozejdeš, máš nějaké těžší období po rozchodu a tak dále, tak já vždycky se fokusuju na tu práci, abych jako, víš, tu energii někam směřoval a nepřemýšlel nad nějakýma jako špatnýma myšlenkama. Ale představa, že jako máš založený content jenom na tomhletom, tak pak ti vlastně odpadne i ten vztah, i ta práce. I ta holka, i práce. A to je takový jako ošemetný. Druhá věc, prostě už si mnohem víc hlídám svoje soukromí. Já jsem jednu dobu měl takový
pocit, že bych těm lidem neměl jako nic tajit, víš? To mám teď upřímně. No, ale tak schválně, já ti řeknu svůj názor na to, že bych jako jim neměl nic tajit, jenže pak jsem si řekl, že když ty videa prostě měsíčně vidí několik milionů lidí, tak bych za nima taky jen tak na ulici nepřišel a neřekl bych jim prostě cizím lidem, víš co, svoje nějaký věci, které bych nechtěl. Takže už jsem si jako nastavil takový mantinely vlastně v tom, co já chci ukazovat, a zároveň věci, které jsou třeba víc jako osobní, které řeším s tou svojí skupinou kamarádů, což by takhle je to i v normálním životě, že jo. Nepřišel bych tady na Václavák a nezačal bych řvát tady nějaký svoje vztahový problémy na lidi nebo něco, jo, protože do těch O2 aren. No jasně, no, že bys vyprodal 8 O2 aren na to, aby si každému řekl, vole, že prostě máš zlomený srdíčko nebo něco, víš, že a už jsem si jako víc tak nastavil ty bariéry jako toho soukromí, že už chci mít svůj soukromý život trošku víc pod kontrolou, protože je to nusný říct, ale, nebo jako ani to není nusný říct, ale prostě těm lidem do toho jako nic není, víš co já si dělám ve svém soukromí, to je, ty máš na výběr, co ty jim jako pustíš a co ne. A podle mě pro tvoje psychickou pohodu a zdraví a jako z respektu vůči sám sobě si to musíš nastavit, protože já jsem strašně vděčný za to, že ty lidi na to... Tyva fopa i z mé strany. Tyva to není možný normálně. Hezky. Ne, jenom se chtěl říct, že jsem vděčný za to, že ty lidi na to koukají pochopitelně, protože jako kámo, myslím, že zrovna my dva si uvědomujeme, že bez těch diváků bychom jako nic nebyli. Nic bychom neměli. Ale zároveň jsou věci, které prostě je v pořádku mít ve svém soukromí a nedělit se o ně, podle mě. No, akor po tom posledním vztahu, který byl jako hodně intenzivní, co jsem tak jako vnímal jako jo. Na sociálních sítích, tak asi věřím, že... Byl. A my jsme, jako to byl, já na to vzpomínám jako hrozně hezky, že to byl nejkratší můj vztah, ale byl hodně intenzivní, ale jako já věřím, že my jsme se fakt jako upřímně milovali spolu. A nevyšlo to se prostě stane. To je koloběh života, že jo. A doteď na to jako hezky vzpomínám. Je dobrý nápad udělat se svojí přítelkyně taky youtuberku? Protože já jsem to udělal už, tak proto se ptám. Hele já jsem rád, že když jsme spolu začali, tak ona se tak jako hledala, víš, že jakým směrem se vydat a myslím si, že dělá něco, co jí baví, pro co má talent a takže jako já na tom nevidím nic špatného. Víš, já upřímně jako každý svojí bejvalý prostě přeju, ať se jim daří. A přestože tam teoreticky, no, já to nechci jako nějak úplně jako do detailu tady do toho chodit, ale pokud je spokojená, tak jako nevidím na tom fakt, mě to nebolí. Takže... Já bych se chtěl dostat, Lišáku, k tvý největší silný stránce, kterou vnímám, a to je business. Jako delegace. Reálně business a delegace, jak jakoby si z takových těch jakoby daily vlogů, který dejme tomu třeba dělám já, tak najednou na tvém kanále se začaly objevovat prostě jakoby takový větší videa, produkčně prostě už jako zajímavější a tak, kde hrála roli spousta lidí. Kdy vlastně přišel to na ten moment, kdy jsi řekl, že to posuneš na tenhle level? No tak my úplně, že jo, když jsme s Kubou natočili to video na té náplavce, tak tam vlastně, to byl první virál můj takový jako pořádnej. A pak jsme to duplikovali ještě jednou a to mělo ještě víc views. A tehdy jsem byl blbej, že ty vždycky, když najdeš nějaký content, který jako se chytí, tak ho máš duplikovat ve spoustě jakoby podob, protože lidi to prostě baví. A já jsem se na to vysral, já jsem prostě řekl, super, ale už jsem toto. No a teď vlastně mě to znova nastartovalo, když jsem byl v tom Se poperte s klukama v Gunpointu, tak jsem si vlastně řekl, že mě to baví dělat, víš? Že se v tom cítím prostě dobře, je to komedie, taková, já jsem takový šašek vesměs, takže jako tahle poloha tím mega sedí, musím říct. Jako, a ty mě znáš i mimo kameru, že jsem prostě šašek i mimo kameru. Jako kámo, doteď, jako jednu scénu si pamatuju nejvíc a to bylo to s tím BMW. To je, když jsi hrál toho snoba, to bylo nejlepší. To bylo skvělý, no. A víš co je vůbec zkrátka BMW?
To nechci říkat nahlas. Jo, nikoho to nezajímá. Nikoho nezajímá. Ne, to bylo super, no. Takže to mě tak jako nakoplo, že vlastně bych chtěl to točit častěji, něco takového. Takže jsme se právě s Johnem sešli, dali jsme to nějak dokupy a bylo to fajn, mě hrozně baví jako točit v té skupině, víš, je to takový přirozený, takový, je tam lepší energie podle mě. Než když jsi sám. Než když jsi sám. Takže takhle to nějak vzniklo a lidi to bavilo, nás to bavilo. Já už jsem se naučil, že jako nejde dělat content, který ty sám nemáš, tě nebaví jako tvořit, že jo. Takže tam to nějak vzniklo a od té doby jsem tam něco takového natočíme, no. Kolika členej týmu už teďko vlastně jako máš? Protože vlastně, aby lidi jako chápali i tu druhou stránku, že oni sledují ty videa na tom YouTube, sledují prostě, mají se lišák a to video už je tam hotový, víš co, ale aby si dokázali diváci představit, jako kolik to stojí práce. Dejme tomu třeba teďko si dělal ty videa, ty rande naslepo, tak popiš třeba divákům jako kolik věcí, kolik kamer, jak moc náročný tohle to jako je vyprodukovat. No, ty víš, už zase se mě budeš smát, ale jakoby s tou delegací to je otázka spíš na Johnnyho už. Já spíš řeším jakoby ten obsah toho, co se tam bude dít a spíš řeším jakoby jaký lidi tam budou a tak dále a soustředím se na ten výkon před kamerou už, což vlastně je ta pozice, podle mě, kde my jako tvůrci bychom měli být. Víš, že už neřešíš tolik, jak jakoby technicky je to zařízený, ale soustředit se na ten svůj výkon. Takže... Abys prostě v tu chvíli byl vtipný, dobrý, no, fresh. prostě, aby se cítil dobře, protože když myslíš na 12 kamer, tak nepředvedeš dobrý výkon, že? To prostě nejde. Ale teď jsme vlastně točili to poslední, jsme točili v tom studiu Pokrok, kde vlastně jsem poprvé natáčel s klukama Právě se poperte. A to byla největší produkce, co jsme teďka dělali jako my. A vlastně tam byl Johnny, tam byl jako hlavní režisér nebo produkční. A tam bylo třeba 25 lidí podle mě na tom setu, jenom jako co se týče audio, video, ani nevím, co tam ty lidi jako vlastně, jako kolikrát měli jako za práci, víš, že... Co vy tady děláte? No, Johnnyho manželka ta vlastně se starala o ty účinkující, teď, že my se nesmíme potkat, takže tam jako to se musí fakt dopředu naplánovat pořádně. Tam bylo hodně lidí, ty vole, tam jsem fakt jako sám čuměl, ty tam někdo behind the scenes natáčel, ostřiče, tam máš že, kameramana do toho ostřiče a já tam ani nevím, kolik tam bylo lidí, hodně. A ty, když si vzpomeneš těch pár let zpátky s tím GoPrem, GoPro ty v tom vole, pokoji, no. Já si pamatuju ten obývák, dneska jsem to koukal, jo, v tom obýváku tam televize, gauč, no. Jo, je to hustý. To se jak je tam jako tak na chvilku jsem tam seděl a říkám si, ty vole, to je... Jsem začínal s GoPrem a teď čum, ty vole, tam 25 lidí lítá a já ani nevím, co dělají, takže... Ale jako ta rovina toho, že ani nevíš, co dělají, tak to je známka úspěchu, kámo, to jako cením nejvíc. Ne, tak hlavně Johnny je, prostě my spolu děláme už 4 roky, že on přijel po maturitě ke mně, když mu bylo 18 čerstvě nějak. A on je že ještě za Košicema, Hermanovce nad Toplou. A ty jsi to prostě vypimpil. A prostě on přijel a na 2 měsíce jsme to spolu zkusili jako natáčet a byla to bomba. A od té doby, on je taky hodně jako dravej, víš, takže on kolikrát jako sám přijde s nápadama a on je taky hodně akční a já musím jakoby korigovat spíš tu myšlenku toho, co jako vlastně chci, aby to bylo ten brand, jako lišák, víš? Že on má kolikrát jako dobrý nápad, ale když to jde proti mý srsti, tak říkám, hele, super nápad, ale prostě já tohle dělat nebudu. A on to respektuje pochopitelně, že? Ale podle mě s těma číslama je to takový, že hodně rychle můžeš spadnout jako někam, kde nechceš být. A najednou tvoříš jakoby content, který si z začátku vlastně nechtěl dělat. Jo. A to je třeba ono, že my točíme tyhle ty jakoby píčovinky, jako je rande naslepo, Tinder date a tak dále. A mně to přijde super si to takhle natočit jednou za čas, když to dáme. To jsem chtěl i se zeptat. No. Co je teda ta hlavní jako tvoje myšlenka do budoucna toho kanálu? Co chceš, aby jako lišák reprezentoval, dejme tomu, když budeme hodně jako deep, ale zase jsme se překlopili skoro přes hodinku podcastu a jsme hluboký jak Mariánský příkop, je to klasika, no. Ale když bychom se bavili o 5letém horizontu, jo, 5 let, tak co ty by si chtěl, aby ten jako lišák jako reprezentoval?
Já si to vždycky říkám, že Nebo to je prostě alter ego, je ti to jedno? Ne, že každých 5 let mám pocit, že se úplně jako změní ne úplně změní moje osobnost, ale hodně se mi změní jako vnímání toho, co je důležitý a priority. A mně funguje to, když jakoby ten YouTubeový kanál odráží moji osobnost. Mm-hmm. Protože mi přijde, že to je autentický, nemusím se přetvařovat, co jsem měl taky období, kdy jsem chtěl být takový motivační fitnessák a tak jako to, když se zapla kamera, jo, tak čau, tady Lišák, dneska si dáme. A pak jsem si říkal, vole, že vlastně jsem úplně kreten, vole. To bylo fakt taky to. Jo, měl jsem taky, že jsem nebyl jakoby svůj, víš, že jsem jakoby chtěl, ať mě lidi nějak vnímají. Jo, že si chtěl být ten vzor pro ty kluky, co chtějí jako dobře vypadat. A nasadil jsem si takovou jako masku, jak bych chtěl, abych byl vnímaný. Ale pak jsem měl jeden den takový uvědomění, že jsem si vlastně řekl, že proč jsou kamarádi tvoji kamarádi? Protože se k ním nějak chováš, je s tebou prdel třeba, nebo prostě mají tě rádi. A začal jsem se k té kameře chovat tak, jako by to byl můj kamarád. A ne jako, že to je někdo, na koho se snažím udělat dojem. Víš? Takže já prostě chci, ten můj YouTube kanál jako odráží tu moji osobnost. Takže já nevím, co za 5 let, jako já už tohle neplánuju, protože za 5 let můžu mít úplně jiný hodnoty, víš? Ale prostě věřím, jestli budu pořád natáčet, že ten kanál furt bude odrážet ale prostě musí tě to bavit a musí to být autentický, to jsou podle mě za mě jako 2 fakt důležitý věci, víš? A to vidím u spoustu tvůrců, že mám pocit, že oni dělají to takhle, aby se dostali do role, že třeba vidí, že já nevím, plácnu Andrew Tate, jo, prostě, že je respektovaný a oni chtějí být taky. Jo, a teď najednou nasadí si tuhle masku a snaží se to na sílu dělat. Ale nejlepší je, kámo, fakt jako být autentický, vysrat se na to a buď tě ty lidi budou mít rádi, nebo tě nebudou mít rádi. Jako ty vole, nezavděčíš se nikdy všem, víš co? To bys musel prodávat zmrzku. No to jo. Čokoládovou i vanilkovou. No. Pak by tě zjebali, že nemáš jahodovou. Přesně, jakože to, že se nikomu nikdy nezavděčíš všem, to je největší pravda. A zároveň jak jsi říkal, že dneska budu lechtat, kamarád, jak polechtám znova, ale přijde mi, i já občas jako cítím, že se někdy jako někde stydím. Ale u tebe mi přijde, že kámo, ty se nikdy nestydíš a jsi jako hodně extrovert. Že já jsem jako by možná něco jako mezi, ale ty jsi jako X s velkým X, ty vole. A asi jo. Tím, že jako já točím hodně vlogy, jakože vytáhnu kameru v prostředí, kdy na to lidi nejsou zvyklí, tak úplně vidíš, jak ty lidi najednou úplně jako, víš, jako, že se narovnají tak jako, víš, a nejsou na to prostě zvyklí. A sami mi potom říkají, já si nedokážu představit, že jako uprostřed davu, jako, mě už je to úplně jedno, uprostřed davu vezmu telefon, natočím storíčko. A oni mi říkají, jak to děláš, ty vole. Máš ty nějaký jako tipy na to, když seš prostě před hodně lidma, už děláš velký produkce, ty tvoje YouTube videa už nejsou jenom o tom, že jsi jenom ty a kamera, jako jak si jako zvednout sebevědomí v ten moment, jak se jako naladit na to natáčení, práce s kamerou. To se podle mě jako, za prvý, to, co jsem říkal, je, že když začíná, jestli je to třeba nějaký tvůrce, který začíná, tak ty jsi hrozně jednoduše ovlivnitelný hejtem, mnohem víc než člověk, který to už dělá dlouho. Protože ty na začátku vlastně ty nevíš, jestli se ti to povede, máš nějaký sen, ale nevíš, jestli se tam dostaneš. A když na tebe lidi začnou házet špínu, tak sám sebe jako začneš prostě, teď budu jak Sugar Danny, doubtovat v hlavě, pochybovat sám nad sebou, že jo. A pak jsem právě se dostal do této fáze, kdy jsem se snažil těm hejtrům, jakoby, jak se říká hejtrům, něco jako dokázat, že to zvládnu. Jo. Ale to už je tam taková ta negativní, kámo, vibe je to, co dělá video. Ty můžeš mít obsahově na hovno video, a když je tam dobrý vibe, prostě vlog se super vibem, tak prostě se na to lidi budou koukat. A proto si myslím, že nám to třeba takhle funguje s Vláďou, protože prostě my máme úplně stejný vibe takhle mimo kameru i na tu kameru. Jo. Prostě je to prdel, je to přirozený, že se vlastně hrotíme po zapnutí té kameře nic nezmění. No jasně, vlastně. A začneme se jako prostě je to prdel taková. A to je za mě hrozně důležitý. A už jsem zase jak mariánský příkol hluboko. Jo, tohleto. To nevadí. A ty vlastně, takže ta energie a ten vibe. A ty ve chvíli, kdy já na ty lidi budu mluvit, takže se jim snažím dokázat, že vlastně já to zvládnu, já na to mám, já jsem... Tak ty vole, už je tam taková negativní energie, víš, že ty už jakoby očekáváš, reaguješ na něco negativního. Takže představit si to, že mluvíš prostě, že za tou kamerou jsou jenom kamarádi. A prostě úplně se můžeš uvolnit, že ty lidi tě mají rádi, jsou tam kámoši, tohleto, a pak máš v píči, co, jako jestli vypadáš dobře, vole, jestli máš tady špínu v zubech nebo něco, seš autentický potom. Ale
jako za mě bez tréninku to nejde, že prostě musíš trénovat, musíš se do těch situací dostávat. Jo, že rok, 2 to bude trvat. A teď jsem to zrovna řešil, že jsme byli s Jimem, že jo, teďka v Itálii, tak jsem tam měl moderovat jakoby segment jeden 30-minutový, že jo. V angličtině. V angličtině, no. Yes. Ale měl jsem tam moderovat jeden segment jenom, 30-minutový, ale pak se to celý překopalo a vesměs jsem moderoval celý večer, že jo. Yeah. No. A tam právě jakoby jsem si tak nějak už zamyslel nad tím, že vlastně tam nepřichází žádná ta nervozita už, že je to fakt o tom tréninku. Víš, že jako třeba trošičku, ale dřív, když si představím, že jsem šel třeba jenom před třídu referát, vole, tak přesto, že jsem byl vždycky jaký třídní klaun, čemuž bys asi nevěřil, ale byl jsem. To byl vtip, ten jsi nepochopil, nevadí, jdem dál. Tak jsem, tak jsem prostě měl nervy, víš, vždycky. A teď tam prostě bylo, kolik tam bylo, 500 lidí, no 400 lidí. To byl tam celý Jim Beam. No a ještě mezinárodní a v angličtině a říkám si, teď bych měl cítit tu nervozitu. Víš, a bylo to až divný, že jsi ji neměl. Jo, a já si totiž pamatuju, jak ty jsi za mnou přišel s nějakým drinkem, už jsme jako měli nějaký drinky, tohle, užívali jsme si ten vibe a ty úplně, kámo, to je hustý, co? Jak už točíme dlouho. A nebyl vůbec nervózní. Vždycky když jako běž tam na tebe kouká 500 lidí, vole, z různých zemí a influenceri a já. No a pak jsem si tam, pak Dalibor, to byla něčí prdel, pak Dalibor tam něco, jsme krájeli ten Dort, jo, to je CEO Jim Beamu, něco, a si říkal, to bylo dobrý storyčka, tak se na tom pódiu telefon, začal jsem se to ještě natáčet. No, a to už je ta cílová jako destinace toho, jak my už to děláme dlouho a je to pro nás jak sekání chleba, ale představ si někoho, kdo začíná rok, tak je to těžký, nepředstavitelné. Ale jako je to přirozený, to, že se tak cítí, tak je přirozený, že jo, prostě ty seš tak vychovávaný, ve škole prostě mlč, dělej, co máš, v zaměstnání taky, že jo, a najednou vystupuješ z toho a to je ve všem takhle. Ale je to hrozně super a osvobozující do života, podle mě, že jak jsme točili ty videa, právě tomu hodně pomohly, víš, že balíme holky na nejhorší hlášky a tak dále. Hodněkrát se slyšel o těch holek do prdele. No jasně, prostě musíš. A to ne právě, že já nemám ani žádný špatný, jakože ty zjistíš, že vlastně se nic špatného nestane. Víš, že ty přijdeš za ní a řekneš jí, láska, k tobě jako průjem, nedá se zastavit. A ona místo toho, aby ti řekla, ty hovado, tak ona, bro, a zasmějete se. Víš? A jakoby je to taky hrozně osvobozující do života, že pak už prostě nemáš takový strach, no. Z toho. To sociální. Že tak. Lišáku, jaká je ta nejlepší rada, kterou ti kdy kdo dal? Brácho, tak počkej. Nejlepší rada, kterou mi kdy kdo dal. Jsem říkal, že jakmile to přesáhne nějaký čas vždycky tady, tak to začíná být hluboký. To je super otázka, ale potřebuji chviličku. Kam úplně v klidu. Nejlepší rada, kterou mi kdy kdo dal. A ti podám, když tak tu kolu mezi tím. Jo, to budeš zlatíčko. Já si přinesu vodu. Jsi zlatý, děkuju. Nejlepší rada. Kámo, to je hrozně. Jsem chtěl říct jako nejdřív nějakou pičovinu, ale pak se nad tím jako zamýšlím, chtěl bych říct něco hezkýho, jo, ale já ti asi nedokážu, nenapadá jako jedna nějaká rada, kterou by mi... Tak ono asi jako těch rad za ten život bylo spousta, že jo, ale třeba taková ta poslední, kterou si dostal třeba v průběhu posledního roku, že jo? Jako nějaká aktuální ale já ti asi můžu říct, jako už jsme to tady vlastně řešili. Ale bratranec, že jo, je psychiatr a jak jsem měl to vyhoření, tak já jsem vlastně nevěděl, že to je vyhoření a nějak jsem se s ním bavil a tak dále. Já to zkrátím, vlastně jsme se dostali k tomu, že prostě jsem dělal práci za třeba minimálně 3 lidi sám dlouhodobě a řekl mi, že prostě ať to začnu delegovat, no. A to kámo, jako, ona to je prdel, ale kámo, mě to změnil život, jako hrozně, víš, že když už je ta možnost, tak prostě nemysli si, že děláš všechno nejlíp sám, protože jsou lidi, kteří fakt jako jsou lepší než ty v tom. Určitě, na 100%. Takže je to jenom o tom je najít. A to, no. To jako fakt, to si myslím, že je fakt rada, která mi jako změnila život tehdy. Že Bůh ví, kdybych to jako celý dělal sám, že jo, doteď. A to, že by si vlastně jako by mohl, ale přesně. No. Ale... Přesně jak jsi říkal, no, nemyslet si o sobě vždycky to, že ty seš ten nejlepší, že ty to zvládneš nejlíp, ale jsou tady šikovnější lidi, než jsme my, no. Protože to jsme řešili spolu, že ty máš nějakou vizi a myslíš si, že nikdo vlastně jí nenaplní. A mně kolikrát přijde edit,
který už si nějak představu a najednou, kámo, tam ležím a směju se. To se mi stalo teďka, jsme vydávali to z té Itálie. No, jsem to kontroloval ve 3 ráno, protože jsme se vrátili, zase jsem prostě, jsme někde jsem cestoval, já už nevím, prostě jsem, až ve 3 ráno jsem se k tomu dostal, že jsem měl čas se na to podívat, jo. Jsem nějak usínal, říkám, jak se to pustím na spaní. Kámo, chytl jsem prostě 5minutový záchvat smíchu sám v posteli večer, kámo, z toho editu, co ten blbec, ty vole, tam prostě udělal, jako to myslím v dobrém, víš co. Zdravím Špageta, editora. Kámo, chcípal jsem, to je úplná blbost, ale prostě tak mě to bavilo, ty vole, že kolikrát, že vím, že to zvládne líp než já. Takže... To mě zajímá teď jako sobecky, jako kolegu, jak často vracíš ten edit? Nebo kolikrát se tam musí udělat nějaká změna, než ty jsi spokojený? Jestli vůbec? Záleží jak na čem. Tak pozor. Vlogy moc nevracím. Vlogy moc jako... To nevracím. Max třeba jednou, jo, dejme tomu. Ale, kamaráde, Tinder date jsem vracel třeba 15krát. Fakt jo? Tím, že to je taková jako hrana docela to video, viď? 15krát, kámo. Nejenom, že to jako je hrana, byl tam psychopati, vole, Jenis, vole, a tak dále. A jako taky, tam to muselo jakoby dávat smysl, i jak ty holky šly po sobě, jak oni reagovali a prostě musel jsem si říct, že to je ono, teď se mi to líbí a do té doby to prostě nevydáme. No a tam byl i, jako hudba se mi třeba moc nelíbila, jak tam byla, no a to jsem fakt vracel, kámo, to se nedělám prdel třeba 12krát, 15krát, než jsme to jako vydali. Ale jsou jako videa, který vracím, prostě my jedeme, Johnny už to ví, že prostě nevydáme to, dokud to není 100%. A to stejný tam, to jsme dřív dělali, že prostě tak narychlo to uděláme, ať bychom to vydali na čas, ne, kámo, je lepší to vydat o 3 dny později s výborným thumbnailem a s perfektním editem, než to prostě na sílu dělat jenom protože jsi řekl, že to vydáš tenhle ten čas, takže... A to kolikrát třeba, když mám jako třeba sponzor videa, když je nebo něco takového, že je datum jako domluvený a prostě furt se mi to nelíbí, tak prostě já to nevydám, protože prostě vím, že to musí být. Musím cítit, že to je ono. Takže furt vnímáš jako to YouTube video jako ten hlavní tvůj produkt, že vlastně to je to gro toho, co seš co jako... jinýho jako je těžký, jako co vyfotit si fotku na Instagram, vole, mi přijde, že jako... Kámo, kdybych měl... Hele, já jsem na tím teďka přemýšlel, že jo, v rámci jako nějakého toho svého biznisu a plnění a tak dále, tak kdybych jako bare minimum musel jako dělat, tak já bych, kámo, mohl pracovat, jakože kdybych se vysral na YouTube a vysral se na ostatní všechny věci, co dělám, tak já bych mohl pracovat, kámo, ty vole, půl dne v měsíci. Jako kdybych to měl dát jenom na Instagram, víš co. Ani ne možná, ty vole. No, jenže, připravit 2 posty, vole, do měsíce zvládne fakt, vole, každej. To je pravda, ale to je zase na druhou stranu jedno by nefungovalo bez druhého. No, to je jasný. Ale jo, jakože ten YouTube nám oba měl, i když si podle mě jako delegoval 95% všeho, jo, co z YouTube týče, stejně tím trávíš jako hromadu času. A mně hlavně třeba přijde, že třeba teď jsem vydával nějaký ty fotky z té jachty, že jo, i spolu a tohleto. Ty kámo, já jsem si sedl a prostě během 15 minut jsem vybral jenom nějaký fotky. Já jsem, kámo, jednu upravil možná, nějak trošičku. Dřív, kámo, já jsem třeba byl schopný jednu fotku editovat 2 hodiny, jo. A teďka jsem tam prostě to random nějak naházel, ty vole. A ta fotka má neskutečný engagement, nějakých 53 000 lajků, ty vole. Já si prostě říkám, jak dřív jsem všechno jakoby zbytečně moc nad tím přemýšlel. Že možná já nevím, co ty lidi na tom baví, jestli to je ta autenticita, nebo prostě, já nevím, že je to skutečný, kámo, seš to asi ty. Asi jo. Vnímám to i u ostatních tvůrců, kterým se daří, že tím, že si na nic nehrajou, tak to funguje. A vlastně musím říct, hele, to se musím i přiznat, že spoustu let, zase nebudu mluvit, jak kdybych to dělal tady 20 let, ale na tom začátku, když... Kámo, to děláš 12 let, ty vole. Jakoby jo, no, ale takhle, když jsem jako vlogoval, dejme tomu 2-3 roky první, tak jsem měl nějakou určitou masku, kterou jsem jakoby já nepřiznával, nebo nevěděl jsem o ní. Ale tím, že se zapla kamera, tak jsem to nebyl já. Jo. A po prvním tripu v Americe, už jsem to zmiňoval xkrát, jsem jako přestal řešit to, co si o mě lidi myslejí, a tam se to jako fakt mega zlomilo. A viděl jsem to nejenom jako u sebe, že jsem byl víc v klidu před kamerou, ale na těch číslech. A to není něco špatného, to je přirozený. Prostě když přijdeš do místnosti, když nemáš tyhle zkušenosti a přijdeš do místnosti cizích lidí, tak si nasadíš nějakou masku pomyslnou, protože chceš, aby tě lidi nějak vnímali.
Podle mě většina lidí to tak má. Že to je naprosto přirozená věc, takže jako to není něco, za co by se měl bičovat. Ale super je, že jsi to jako uvědomil podle mě, protože kamo, já si vybavuju tvůrce, který byli větší než já, když já jsem začínal v tom mým našem jako fitness rybníčku, ještě jak jsem dělal striktně fitness. A vybavuju si lidi, kteří měli tu masku. Můžeš jmenovat? Slyšákem pokračujeme samozřejmě dál na herohero.co/Davidlu, takže přepněte si podcast tam, probrali jsme ještě spoustu dalších věcí. Tady je menší ukázka. Neskroluj, běž makat, sny se sami nesplní. Čekal, že se stane, děkuju. Počkej, si tady jenom rychle vytáhnu nůž ze zada, děkuju. Jsi hajzo. Ty jsi taky musel si ulítávat, ne? Na nějaký období. Jo. No za to si ty, jako co ti udělá největší radost v rámci jako nějakých jako nákupů, nebo... No co naopak na té české scéně úplně jako nemusíš. Fakt jako já nerad nikoho soudím nebo takhle, ale prostě ten content mě sere, ty vole, jak na mě vyskakujou